A to ses nedokázal domluvit ani s tím chlapcem z těch doků? No to je mi divný, protože on přeci o ten kšeft stál. Jo, no to leda. Tak hledej dál a dej nám vědět. Dobrý den. Ten agent v Ostende to Vláďovi odmítl na poslední chvíli. My jsme to s ním neměli podepsaný. No říkali jsme si, že to poženeme na doraz, aby něco slevil. No tak si asi našel jiný job, to se stává. Tady ti vedu inženýra Krnáče, pomalu do všeho zaučuj, to je soudruh inženýr Franěk. Dobrý den, těší mě, Franěk, těším. No, spíš vám tady všechno budu ukazovat ve fofru, protože pozítří letím do Iráku. No to nevadí, potom půjde ke Kratochvílovi. Aspoň mu ukážeš veškerou přípravu na takovou cestu. Soudruh Franěk tam totiž jede provětrat našeho zástupce. Máme pocit, že tam všechno uvízlo v písku, viď? Trochu provětrat a trochu se porozhlídnout po novým. To se mi zdá velmi vzrušující, taká misie. No tak vzrušující. Spíš nám tam utíká moc peněz. Dále. Dobrý den. Dobrý den, tak vy už jste nastoupil. Jaké jsou vaše první dojmy? Děkujem za otázku, jde mi z toho hlava praskat. Představoval jste si to všechno trošku jinak? Moje predstavy nemajú so skutočnosťou nic spoločného. Zdá sa mi, že nie je možné, aby som neurobil voľajakú chybu. Ide len o to, aby bola čo najmenšia. Aby som sa nesplietol vo voľbe burzy, ale iba, čo ja viem, vo voľbe správnej viazanky. Ale to není nejmenší chyba. Jednoho našeho referenta kvůli tomu nepustili na nějakou vernisáž, kde se měl sejít s podnikatelem, za kterým letěl 3000 kilometrů. Vy sa sťahujete, Lucia? Jak vidíte. Do inej kancelárie? Do jiné země. To nie je možné. Už je to tak. A kam? Do Kanady. Mého muže tam udělali vedoucím servisu v jedné afilaci. Takže jedeme. Vy mi naozaj odídete? Já se vrátím. A za ako dlho? Za 3 roky. To je mi naozaj veľmi ľúto. Boli ste tu pre mňa jediná blízka dušička. Najdete si jinou blízkou dušičku. Já vám to moc přeju. Ďakujem vám. Neviem, prečo som si zrazu robil na vás taký nárok. Takže majte sa dobre v tej Kanade, Lucia. Janíčku, já vám přeju, abyste se taky měl moc hezky a abyste zvládl i tu burzu, i tu kravatu. A až se vrátím, abych tady našla zkušeného biznismena. To nenájdete určite. Kadeše, běžka ke mně. Musíme se. Vy už jste si jich Drážďan tak? Jo, máte něco proti tomu? Já ne, já pro ně Jo, tak to jsem vám chtěl doporučit. No, ty plány chci 3krát, tedy 3 komplety. Ne, osobně mi to nosit nemusíte, na to je čas, šéf konstruktora trochu moc drahý. Ano. A vysvětlovat mi k tomu taky nic nemusíte. Ale že tady do hodiny budou, za to jste mi vážený soudruh Klínovče osobně odpovědný. Boje. Ahoj. Dobrý den. Vítám tě ve vlasti. Děkuju pěkně. Seš tady nějak brzo? No, hnalo mě špatný svědomí, to je tedy sakra pohonná hmota. Bylo to zlý? To je slabý slovo, nejhorší na tom je, že ty Němci jsou slušní lidi. Proč nejhorší? No, kdyby to byl nějaký kapitalistický vlčák, tak nám v tom vymáchá hubu a postará se, že od nás nikdo nekoupí ani kafemlejnek. Ty mašiny tam běžejí na 70% zatížení. Jak tomu naložíš víc, tak se to rozklepe jak ve starých pendlovkách. A my tady sedíme už hezkých pár týdnů a necháme si namlouvat, že je to věc zaškolení, zaběhnutí a podobných nesmyslů. Ale já pořád nechápu, jak je to možné.
Vždyť to přece letoucí šlapalo. No nebylo to sice žádný světlo pokroku, ale já se díval do výkazu a ty reklamace byly minimální. Dále. Soudruh ředitel, je tady soudruh Klínovec a nese nějaký plány. Ty plány dejte sem, soudruha Klínovce nechte venku. Já bych jenom rád vysvětlil, že to je ta opravená verze. Jsou to plány toho, co u nás vyrábíme? To ano, ale... A co rifrujeme ven? Jistě, ale... No tak to jsem chtěl slyšet, s Bohem. Měl ho nechat. Něco ti chtěl říct. Jenže on je právě ten, koho já se na nic neptám, protože byl pod tím vším podepsaný, rozumíš? Nejenom on. No tak to je pravda, bývalý ředitel, bývalý technický náměstek, šéf technologie, šéf OTK. Ale má to nějaký smysl dělat si takovej seznam obžalovaných? My máme jediný úkol, co nejrychleji zjistit, co ty mašině chybí. Až to budeme vědět, tak se rozhodneme, co bude dělat dál. Já jsem si nechal přinést ty plány, každý popadnete jedny a necháte to přepočítat někomu, o kom jste přesvědčený, že je to tedy absolutní fachman. Chceme to rychle a zaplatíme, co bude chtít, a do 3 dnů to chci mít tady na stole. Do 3 dnů? Dnes je středa. No tak do pondělka, prosím tě, nesmlouvej se mnou dřív, dokud proto něco neuděláš. Máš někoho, kdo by se v tom vyznal? Zajel bych do Prahy za docentem Sherrym. Počkej, to je ten, co rozbil našemu generálovi ten projekt na automatický přípravný? No ten. Tak jeď za ním. Já jsem si myslel, že bych zajel za starým Petzoldem. To byl můj první direktor. Víš, už je dávno v penzi, ale teda frňák na mašiny měl parádní. No to ještě pamatuju. No a ty máš někoho? Jeden mladý konstruktér, ale veliký talent. No pozná něco? Tak za toho ručím. Já bych to zkusil. 2 jsou starý machři, tak ať to máme taky nějakou mladou hlavu. Dobře. Popadněte to pod křídlo a jedem. Jen tam přidej. Aspoň nám bude líp chutnat vínečko. Ahoj, Sašo. Ahoj. Jak jsi směla? To víš, já, která mám boty, tohle ví dobře. Doufám, že mě pozveš. Když se teď k smrti nechce si něco kutit. Jistě, přijď. Jen se trochu opláchnu a za 10 minut jsem u tebe. Prones přípitek. No to neumím. Tak co zkus? V životě jsem to nedělal. Nezlob mě. Na zdraví těch, které máme rádi. To je všechno. To je maximum. A víš ty vůbec, kdo to je? To se mě ptáš, jestli vím, koho mám rád? Jo. No, snad ano. Zatímco já musím říct, že to je přede mnou zcela zamlžený. Vynechme příbuzný a věnujme se láskám. To je ti taky jasný? A tobě? Vůbec ne. Já měla moc ráda Vaška. Moc. Takže jsem vytáhla z Prahy do téhle díry. Ta láska se změnila v pěknou nenávist. A víš, jaký je stav teď? Nevím. Nic. Ani láska, ani nenávist. Courám se sama po cizích městech. Všichni schánějí dárečky pro svoje milované. Holky vzdychají, kluci se opíjejí. Já nic. Představ si, že pro mě jako pojem hlubočany funguješ ty. Já? Ty? Cože no? Ty hloupé, já ti tady nevyznávám lásku. Já ti říkám, jak to se mnou je. A ty místo toho, abys byl blažený, tak na mě upíráš skepticky oko. No, já jsem potěšený. Vyblažený? Vyblažený, ale musím honem zapínat brzdící motory, abych... A vy co? Abych se při přistání nerozbil na padač. Ale boj se, já se na tebe nebudu vrát. Je jako tenkrát, když jsem byla mírně společensky unavená. Já se nebojím. Tak mi ještě trochu nalej. Promiň. A sobě taky. Já taky. A teď přípitek. Tak to ne. Na řadě seš ty. Tak já. Tak já připijím na nás 2. Na to, jak se sebe bojíme. A na to, jak se k sobě přesto přibližujeme. Nebo s tím termínem nesouhlasíš? Ale
Promiň. Prosím? Tady Vašek. Ahoj. Ahoj. Zbinďo, musím s tebou mluvit ve strašně důležité věci. Co se stalo? To ti řeknu ústně. Musíš mě pomoct. Když budu moct? Samozřejmě, že budeš moct. Můžu přijít? Ty jsi v Lubočanech? No jistě. Tak já jdu. Teď v noci? Jde mi o každou hodinu. Tak můžu přijít? Přijď. Dík, ahoj. Vašek. Jo. A ty jsi mu řekl, aby teď přišel. Něco strašně důležitého potřebuje. Celý čas o tobě nevěděl a teď to najednou nemůže počkat do rána? Jde mu prý o každou hodinu. Ale uvědomuješ si, že jsi mě tím de facto vyhodil. Ale, Sašenko, prosím tě, tak si to neber. Jak to neber, tak to prostě je. To je on. Odkud proboha volá? Já nevím, asi z vrátnice. Dobrý večer. Já klepal, ale nikdo se neozval. Ahoj, Vašku, vítám tě. Ahoj. Ahoj, Sašenko. Ahoj. Nezlobte se, že vás tady tak přepadám, ale ta věc opravdu spěchá. Já to jenom vysvětlím a hned zas půjdu. Není potřeba, půjdu já. Stejně mám ještě spoustu práce. Ahoj, Zbinďo. Jak se máš v Roztokách? Těžko říct, hochu. Kvůli tomu jsem vlastně tady. Kvůli čemu? Že se ta fabrika právě pokládá. To snad ne. Znáš jejich kalendry? No, dostal jsem ji ještě na škole k rozboru. No, tak sláva. Počkej, jenom, že tenkrát jsem z toho neměl rozum a rozbil jsem všechno na kusy. A to je to, co potřebuju od tebe teď znova. Dobrý večer. Prosím vás, vy jste přivezli inženýra Peška? No jo, je tam nahoře, není? Ano, jistě. A vy s ním pojedete ještě v noci domů? No, bodeš, kde bychom tady spali. Zastavíme se u rodičů a jedeme. Proč? Jenom tak. Jestli vám máme něco obstarat, tak dobrou noc. Nám samozřejmě nejde o to tu mašinu nevyrábět, ale o to udělat rychle nějaké opatření, aby šlapala. Komu jste to ještě dali? Docentovi Šerýmu a nějakému bývalému řediteli, Petsoldovi. Šerýmu a Petsoldovi? No tím já se přece vůbec nemůžu rovnat. Ale můžeš, co bys nemohl. Ale Vašku, to není jenom tak. No, ty si na to netroufáš? No, já nevím, to teď nemůžu odpovědně říct. No to mě musíš říct. No přece nepojedu zpátky a ty mi zítra nebo pozítří nezavoláš, že jsi to vzdál. Tak si to radši vem a dej to někomu jinému. No prosím tě, přestaň se už jednou klepat strachy zalezlé někde v koutě a vylez do toho ringu. Tam se celá konstrukce i s technologií nebála poslat do světa takového bastarda. A ty se bojíš na to napsat posudek? Nerad bych tím někomu ublížil, pochop to. A mě kvůli to nemůžeš udělat. Abys mě podržel. A pomohl mi. Teď záleží ze všeho nejvíc na tom, jak se to veme do ruky, Zbinďo. V neděli večer si proto přijeď. Ale počkej, když to bude nějaký, tak to tam nedáme. No jasně, řekneme, že tě přijelo auto nebo že jsi vyhořel. Na co tady? Co, 400, děláte na ní? Pořád se rozhodujou, co vlastně na ní upravovat. V podstatě se jim líbí tak, jak je. A tak to bude až do penze. Ahoj. Ahoj, dobro. Ty snad, abys ani nešel spát a dal se hned do počítání. Uvidím. Ještě jsem se ti neomluvil.
že jsem ti rozbil večer se Sašenou. Ne, to nic. Přijela z ciziny, tak se zastavila. Tak se měj. V neděli večer jsem tady. Probudil jsem vás, pane Kolíha? Já nerad. To nic, to je takovej šoferský zvyk usnout jako dročkářský kůň, kde se kočár zastaví. Jedeme? Jedeme. Jenom bych se rád na skok zastavil u maminky. A to samozřejmě s tím počítám, to jsem říkal už tý slečně. Jaký slečně? No tý, co přišla před chvílí a ptala se, jestli tady budeme přespávat. Zastavte, pane Kolíha, zastavte to. Dále? Dobrý večer, Sašenko. Nazdar. Potřebuju se tě na něco zeptat. Na co? Jestli můžeš beze mě žít. Já bez tebe? Protože já to dokážu bez tebe. Těžko a špatně. A když tě vidím, tak už vůbec ne. Co ti mám na to říct? Řekni to, co tě první napadne. Nemyslí na nic a řekni to. A když tě napadne, že chceš, abych zmizel, tak já to beze slova udělám. Sašenko. Vašku. Tak kleč přede mnou. Já se stydím. Vašítku, kde se tu bere? Jenom na skok, mami. Měl jsem tu nějakou práci. Co bych ti dala? Kde je Ivana? Odjela do Prahy, do školy. Taky přijali? No jo. Dokonce bude bydlet tam, kde zbydlel No, ty. to je krásný. Musím se tam na ní podívat. A co ty? Jak se vede tobě? Se vede krásně, mami. Budu se ženit. Není možný. Je? Možný. Přijedeš mi na svatbu? Vašiku, za takovou krátkou dobu jsi našel novou vážnou známost. Starou vážnou známost, mami. Co? Ty si budeš brát Sašenu? Přijedeš mi na svatbu? To víš, že přijedu. A ty mě předtím svojí nevěstu ani neukážeš. V sobotu jsme tady. S kým si to tady vykládáš? Dobrý večer, táto. Potřebuju se vyspat, pak se tu s někým nevybavuji. Nic si z toho nedělej. Na svatbu ti určitě přijde. Tím si nejsem tak jistý.
Počkat, no. Ahoj, Zbinďo. Ahoj, Saša. Ahoj. Víš, proč na tebe tady čekám? Asi vím. Chtěla bych se ti omluvit. Není Ahoj, za co. Zbínku. Je za co? Nazad. Nevěděla jsem, že když se Vašek vrátí, co to se mnou udělá. To je v pořádku. Ty moje řeči včera nebyly v pořádku. To je pochopitelné. Tak nebuď pořád takovej klidnej a vyrovnaný. Řekni mi něco. Ale Sašo, ty přece víš dobře, že jsme ty řeči vedli, protože jsme se oba cítili sami. To nás snad může trochu omluvit, ne? Takže ty nejsi ukřivděnej ani uražený? Dopadlo to nejlíp, jak to mohlo dopadnout. Zbinďo, děkuji ti. A pojď. No. Tak jaký to je? Čo? Vletět prvý raz von? No. Vy se už na to nepamätáte? Už ne. Jak jsem se seznámil s prvním kšeftsmanem, na to si pamatuju moc dobře, protože mi proved pěknou lumpárničku, ale na tohle to už ne. Ty se na to pamatuješ? Co jsi tak nervózní? Ja nie som nervózny. Snáď trochu nespokojný, protože nemám žiadnu konkrétnu úlohu. Ale prosím tě. Seznámit se přímo s mašinama konkurence, sehnat veškerý technický údaje, prospekty, katalogy, to je ti málo. Aby som predsa potreboval dačo konkrétne, aby som mal pocit, že nie som zbytočný. Jedeš na svůj první veletrh, tak měj oči otevřený a poslouchej trávu růst. Stačí? Nie. Já se z toho chlapa zblázním. Ale ještě předtím si dám 20. Si dáme. Tak to už si nedám nic. Jano. To je pre mňa? Tím ti dávám kýžený úkol. Budeš sledovat tisk, co píšou o nás a hlavně o našich partnerech, jasné? Áno, aj keď to nie je najťažšia úloha. To říkáš ty a myslím, že je dokonce ani nevím, jestli na to budeš stačit. To je fabrika na kostkovaný plyn. Nic jiného neumí, ale tu umí dobře. Bonjour, monsieur Lemon. Comment allez-vous? Jeden generální zástupce, pak se položil, teď je jenom prodejce, ale stejně ho škoda. Ah, servus, Max. Ich nicht sogar, ja? Du mich auch. Sváci. Seznamte se. Krnáč. Freut mich. Vaněk. Angenehm. Tak pánové, tenhle chlap tady ještě před 8 lety rozdával prospekty a teď prodává víc bavlnářských poloautomatů než celá naše firma. Taky pěkný rabiát. No to je. Ale chtěl bych ve svém oddělení takový 2-3 mít. Hergot, je to možný? Tamhle šel starý Kartidis. Nikoho nevidím. On ti říkal, že sem pojede? Ne. Tak se tady šmejdí. A byl to doopravdy on? No to nevím, ale jestli jo, tak bych s ním moc rád mluvil. Kto to je? Jeden náš zástupce, s kterým jsme se chtěli rozloučit od stolu, je loži a pak se s ním tady Zdeněk jakž takž domluvil, i když na bídných cenách. To meno neznie veľmi jordánsky. No on je taky po tatínkovi řek a po mamince pršan, aspoň to říká on. Yes, I understand. Yes, 7, 1, 4. Dobrý den ve spolek. Praha zdraví své tuláky. Dobrý den. Dobrý den. Soudruha Franka znáte? Tohle je inženýr Krnáč. Ten tady bude číst noviny. Prosím? Už spíš? Ešte nie. Co přinesly noviny o té tiskovce kolem BD 200? Čítal som asi 3, nebolo v nich nič. A nedal někde Max Černý nějaký interview? Ja o ničom neviem. Pár kluci mi říkali, že se někde vyjadřoval dokonce i k našim mašinám. A zajtra sa potom pozriem. Nevedel som, že to čítanie je až tak strašne dôležité.
Tak tuhle hloupost jsem jako neslyšel. To je jiná mašina, než jsme probírali ve škole. Jak to? Je to vlastně ta samá, ale jakási její nová verze. A podle tebe? Modernější? No, spíš lacinější. Asi ji chtěli prodávat za méně peněz, aby šla na odbyt. Nebo aby na ní víc vydělali. Takže je to ošizený. Silně. Proto to chvění, špatná tuhost, některé součástky to neutáhnou a tak dále. Máš nápad, co s tím? No, nejjednodušší by bylo vrátit se k původní verzi. To nás taky napadlo. Ale taky by to šlo udělat trochu jinak. Já mám takovou ideu. Pojď si to trochu probrat. Máš čas? No, samozřejmě, povídej. A nebo já si to nejdřív ujasním sám. Zajdi za Sašou, za takový 2-3 hodinky se vrátí. Dík. Dobrý den, pane inženýre. Nechcete zajít na kus řeči? Teď? Prosím vás. Já mám málo času. To je rozbor našeho stroje. Ano. Na minutku. Posaďte se, pane inženýre. Dáte si myslivečka? Ne, děkuju. Na to nemám ani pomyšlení. K čemu jste došli? Že by bylo lepší vrátit se ke staré mašině. Jak to víte? No, co myslíte, že já jsem celou tu dobu těm pánům nahoře navrhoval? Takhle si s něma dopisuju 2 roky. To vykřikoval jako z Jančiny, že ten stroj je drahej, že ho nikam neprodáme, že musíme scénou dolů. Potom se spřahli na generálním s PZ-kou, no a bývalý vedení to hezky rychle převrhlo na mě. A vy jste věděl, že to nebude v pořádku? Já jsem je varoval. Neboli věděl? Já se toho obával. A přesto jste to provedli? No, co jsme měli dělat? Dostali jsme to příkazem. A přece vám nemůže někdo přikázat, abyste vyprojektovali bastarda. No, tak to nikdo neformuluje. No, ale takhle to je. Kdyby jsme to neudělali my, udělají to jiný. Jenže to vám teď není nic platný. No, to není. A co s tím budete dělat? Nesu to řediteli. Aby se to vrátilo do původní podoby? No, ne úplně. Existují nové návrhy. Ano, chápu. A co s tím starým? Jako, já nerozumím té otázce. No, myslím, jak hodnotí návrh stroje, který teď vyrábíme. Konstrukčně? Ano. Dost nepěkně. A vy to tam chcete dát? No, jak jinak? No a nešlo by to, nedalo by se to posoudit jako vady materiálu? No, tak to snad ne. Ne, oni nám skutečně dodali... Přece nemůžete předpokládat, že ředitel je naprostý amatér. No, ředitel, podívejte se, pane inženýre, ředitel je 1-2 tady, pak ho pošlou někam jinam, ale my, já tedy myslím jako my 2, my tady možná budeme celý život. Co tím chcete říct? Že my tady v Roztokách dovedeme ocenit, když někdo drží s partou. Podívejte se, každý člověk se dostane v životě do situace, kdyby od toho druhýho potřeboval pochopení, poradit, pomoc. Takže jste si tady navzájem tak pomáhali, až se fabrika položila. Ještě se nepoložila. No, ještě ne. Ale už se jí třesou kolena, jako té vaší mašině. Nebylo to všechno trošku krátkozraký?
Není to spíš tak, že vás ti vaši pomocníčci dostali do pěkný louže? A já v ní mám s váma tancovat a tvářit se, že necítím, jak mi to čvachtá pod nohama? To po mně opravdu chcete? Dovolíte? Prosím. Tak to mám, černý na bílý. Věc je jasná, až trochu moc. Všichni tři se shodli na tom vrátit se zpátky k původní verzi, jenom ten tvůj Kořínek navrhuje trochu jiný řešení. Pomalej tedy, no tedy opořádnej klub, rozumíš? No ale teď mi, páni inženýři, řekněte, co s tím. Co s tím? V první řadě bych to krapeto mlátil o hlavu chlapcům na generálním ředitelství. Počkej, na ně to nesváděj, oni přece nerozhodují o začaté mašině. Já si myslím, že si na tom taky pěkně podepsali. No ale jenže kvůli tomu nám nikdo nepomůže. Ale chytit za nos by se měli. Ale jo, já už je vidím, prosím tě. Pomoci musíme sami. Kdo sami? No fabrika. Já to řeknu lidem naplno. Ale kterou tu verzi budeme zkoušet? No starou, na nic jiného není čas. No, tu starou snad ne, ta je vyzkoušená až dost. Ale na té Kořínkově by mohli v konstrukci pomalu pracovat. Ale to jsou podružné věci. Hlavní je přejít co nejrychleji na starý typ. Ještě dneska mi pořídíte soubor opatření pro každý úsek a teď už se nezdržujte. Jo, ty moment. Co ti nabízel Klínovec? Klínovec mi něco nabízel? Abys tu zprávu zcenzuroval? Jak jste na to přišel? No někdo vás viděl, jak tě tak k sobě a ostatní už si domyslí. Říkal, že ho k tomu všichni tlačili. Aha. Že by se ta vina měla trošku rozředit, viď? A hlavně neříkat, že ta mašina byla tak moc špatná. On je takovej vláčnej typ, víš, takovej podajnej. Když se dostane mezi hrdiny, tak z něj bude hrdina, a když se dostane mezi lotry, tak bude vylamovat babičkám zlatý korunky. Proč si mi to neřekl sám? Žalování nemám v popisu práce. No, tak se nezdržuj, ahoj. Tak ten Carteris tady není a nikdo neví, že by tady v minulých dnech byl. Asi jsem se splet. Jdeš dneska zatím takavým? Jdu. Tak si pospěš, než ti uteče. Uvidíme se v poledne? Určitě. Zavolej mi do takových 10 nejlepších hotelů ve městě, jestli tam nebydlí pan Carteris. Ne, stačí do 5. Carteris ví, co se na člověka jeho branže sluší a patří, ten by nebydlel v ničem, co by nebylo perfektní. Když ho seženeš, tak mi s ním domluv rande, tam u něho. Ale veď Franek povedal, že tu nie je. A vy jste vravili, že jste se splietli. Když já se pletu, tak nerad. Už jsem ho našel. Děkuji. Který hotel? Hilton. Schůzka? Před večerou. Dneska? Dnes. Ptal se na Franka? Hej. Co jsi mu řekl? No, že půjde s námi. Vlastně to je to nejlepší. Mluvil jsi o tom s Frankem? Ne, ještě ne. Tak mu nic neříkej. Vůbec? Já mu to povím sám. I'm glad that we have specified our attitudes. I shall inform our general manager. It was an honor to meet the representative of such an advanced engineering country. We are happy that we shall see you again, and we believe that our negotiation will be fruitful. Tak z tohohle mrholení žádný výživný deštíček nebude. Tak se jde za tím Carterisem, ne? On je tady. To jsem ti neřekl. Najednou se nám nachomil do rány a pozval nás na svačinku. Tak jdeme. Kdyby se ptal, tak mu řekni, že se necítím v angličtině dost silný a tady Janík mě bude překládat. Já mám překládat? Veď vy větě anglicky oveľa lepší jako já. Jo, než ty mě přeložíš, tak já si budu moct v klidu přemýšlet. Come in. Good afternoon. Good afternoon, gentlemen. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Afternoon. Good afternoon. What can I offer you, gentlemen? Drop of whiskey?
Pýta sa, či nám môže ponúknuť pohár whisky. Řekni mu, že před setměním v zásadě nepijem. We never drink before dark. An old English rule. I am in favor of it. Stará anglická zásada, schvaluje ju. Cigars, cigarettes? No, thank you. Není na dobře vysušenou splatičku, to nepřekládej. Abychom přišli k věci. Řekni mu, že si nás informoval o svým jednání. I have told them about the negotiations. A že si myslíme, že celá ta záležitost je poněkud nenormální. To už mu řekni ty. You think that the whole affair is a little strange? Why? Prečo? Protože na celém světě ceny všech strojů šly za poslední 3 roky nahoru, jen on jediný na nás chce, abychom prodávali za staré ceny. Over the last 3 years, prices of machinery have been going up all over the world. And you are the only one who wants us to sell for the old prices. Tell Mr. Business Manager that I understand his indignation, but this is not my responsibility. Chápe vaše rozhodčenie, ale celá tá vec vraj nie je v jeho moci. V čí moci to teda je podle něho? And whose responsibility is it? Only the king can decide. Je to len v moci panovníka. Co na nás chodí s tukým kalibrem? Co s tím má společného panovník? Why such a big shot? What has your king got to do with this? His Majesty has declared a price moratorium. Jeho veličenstvo vyhlásilo cenové moratórium. Panovník přece nemůže určovat ceny na světovém trhu, to se týká jenom cen vnitřních. The king cannot determine prices. On the world market, this must concern only domestic prices. Well, of course, but I cannot sell more expensive machinery to our businessmen if they must not raise the prices of their products. On vraj nepredá miestnym podnikateľom ani jeden stroj drahšie, keďže oni sami nesmú zdražovať výrobky. To moratorium je přece ve správě. Ale ne o cizích výrobcích. No to ne, to si dedukuje už on sám. Ten je nějak spokojený. Udělal si z toho moratoria brnění a teď je neprůstřelný. Could you please translate that? Mám mu to preložiť? Řekni mu, že to neobyčejně stěžuje další kontakty. This is extremely difficult for future contacts. Does Mr. Business Manager want to cancel the contract? Mieni tým pán obchodný riaditeľ zrušenie zmluvy? No, jak to, že ne na doraz. Řekni mu, že pozítří odlétáme domů a do té doby mu dáme vědět. We are flying back the day after tomorrow and will let you know by the time. Well, I believe that in our productive cooperation this is only a temporary matter and everything will be settled after some time. Domnieva sa, že celá tá vec je len prechodná v našej doterajšej bohatej spolupráci a verí, že sa časom všetko vyjasní. Nechává si zadní vrátka. I am terribly sorry, gentlemen, but I cannot compromise now, not even by 1 cent. Je mu veľmi ľúto, ale teraz vraj nemôže ustúpiť ani o jediný cent. No, skotský střik, studená horká, ten se cítí. Poděkuji za pohostinství. Thank you, sir. Thank you, gentlemen. Thank you. Goodbye. Bye. Goodbye. Goodbye, sir. Goodbye, sir. Tak, jak ho typuješ? Je hustý? Myslím, že teď už nepovolí. Ani snad opravdu nemůže. V obchodě to slovo nemůže nerad slyším. A co ty? Či to moratórium naozaj vyhlásili? Málo jsme otlačili ke zdi. On přece takový kšeft hned tak nevzdá. Pozítří to zkusíme znova. Ale takovýho dobře zaběhnutýho zástupce s velikým kontem, skladama a servisem tam už nenajdeme. To vím taky. Prosím. Dobrý večer. Ospravedlňujem sa, ak už spíte. Neomlouvej se, co je? To moratórium neplatí pre strojárenské výrobky. Není možný. No áno, tuto mám. Našiel som to v novinách. V ktorých? V jordánskych. V anglickej mutácii. Takže ich môžeme pánu Kartidisovi zajtra ukázať. No, výborně. Smluvme s ním schůzku těsně před odletem, jo? Dobre, ešte zavolám Frankovi. Franka bych tím nezdržoval. A prečo nie? Má dost svých starostí a krom toho si nemyslím, že by to nevěděl. Ako to? Podľa vás mu celá tá vec bola známa? Z toho, že by si nepřečet noviny, bych ho nepodezíral. Z toho ne. Áno. Tak dobrú noc vám prajem. Já tobě taky, Janíku. Kde jsi sehnal ty noviny? Ja zašiel som si na veľvyslanectvo a tam mi ich požičal. Dobrý. Ahoj.
Good morning. Oh, good morning, sir. Good morning, sir. Thank you that you accepted our invitation. I hope we are not too late. Not at all. I see you won't use your interpreter today. It will be so simple today that I can handle it myself. I'm only glad. First, I would like to ask you, do you read Jordanian newspapers? Of course. So do we. And it says here that the moratorium does not reach our area. And for example, the prices of American cars have gone up by 4.5% in your country. You must know that we discussed the whole thing with Mr. Franek. My second question is about him. What did you offer to Mr. Franek? I don't know what we are talking about. Mr. Curtis, if you don't play a fair game, I shall immediately propose to our general manager to cancel the contract. Do you mean that I bribed Mr. Franek? Yes. Of course not. Can I have a look at your book of expenses? Well, it was just a small present. How much shall we raise the price? 2.5%. 4.7. 3.5. 3.8. And thank Allah for every day it will stay like that. Or so, 3.7. What sort of a present was it? 3.8 then. But promise you won't tell Mr. Franek. Kartidis must not have a reputation of ratting up on his people. Franek was not your man, but ours. To jsou vždycky smutné věci. On Franek nebyl žádný kšeftsman se šarmem, ale o svý branži a situaci na trhu věděl všecko. Ako to s ním dopadne? On dostal výpoveď. A nie je to kruté? Pre jediný jeden prípad. Veď on to už určite nikdy viac neurobí. PZK není mateřská školka, spíš vojna, sice ve fraku, ale pod tím frakem musí být srdce a ne kasička. Aj tak si myslím, že je to kruté. Franěk? Hej. Náš pan šéf za něho bojoval, aby mu ještě dali šanci. Ale nic to nepomohlo. Skutočne? A prečo mi to nepovedal? To není jeho styl. Požádal jsem vás, celozávodní stranický výbor, abyste mě vyslechli, protože situace je víc než vážná. A nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že je přímo katastrofální. Zastavili jsme dodávku strojů do NDR, požádali jsme o odložení termínu dodávky do Sovětského svazu i jinam. Vyčlenili jsme celý jeden provoz na opravy strojů už instalovaný. Konstrukce s technologií pracují ve dne v noci na tom, aby mohli uvést do výroby původní verzi. Co finanční,
provozních i právních problémů nám to způsobí, to si dovedete představit. Právě tak vám nemusím říkat, to mi řeknete spíš vy, jaký nepokoj a rozruch jde továrnou. Lidé se ptají, jak se to mohlo stát, ptají se, kdo je za to zodpovědný, ptají se dokonce, jestli nebude zrušená výroba, no a ptají se pochopitelně, co chceme v té věci udělat k nápravě. A proto vás prosím, abychom po stranické a podnikové linii učinili taková opatření, které zabrání panice a vyvedou nás z té kritické situace. Jsou to v prvé řadě opatření kádrová. Na vedoucích místech pochopitelně nemůžou zůstat lidé, kteří o špatném stavu věděli a nečinně přihlíželi. Musí to být soudruzi, kteří jsou schopni organizačně i politicky celou situaci zvládnout. Dovolte mi, abych vám přečetl návrh nově obsazených funkcí. Vedoucí konstrukce a technologie soudruh Václav Pešek. Po krátkém letmé a neustále přerušované známosti jsme se teda vzali. A já si slibuju, že teď už mi konečně začne ten klidný a ničím nerušený skutečný rodinný život, o kterém čtu v knížkách z minulého století. Šéf konstrukce a technologie nebude mít nikdy klidnej život. Aspoň ne v Roztokách, o to já se postarám. Slibuju. Počkejte, tak Myslíte, že by pana Peška nepotěšilo ani Vaškovo povýšení? Já jsem si to původně myslela taky, ale ani mě neposlouchal. A když jsem ho zvala na svatbu, tak řekl, že půjde na houby palice dubová. Třeba ho obměkčí první vnuk. Škoda, že nepřijel Janík. Poslali jste mu pozvánku? No jistě, museli dostat. Asi má nějaký kalup. Ozvat se mohl. Tak co dělá váš pochodující kalandr? No, už dopochodoval, to jest stojí na pevných nohách. A těch starých? Zatím na těch starých, ale mám pro tebe dobrou zprávu. Ředitel právě včera rozhodl, že si ten tvůj námět bude realizovat. Nemáš z toho radost? Netušil jsem, že první, co se mi bude vyrábět, budou nohy od kalandru. Ale to není jediná zpráva, kterou pro tebe mám. Náš direktor ti u nás nabízí místo. Mně? A proč? Co je to za otázku? Protože jsi osvědčil. No, nebo že jsi to ti doporučil. Co bych tam jako měl dělat? Ty jsi dneska plnej hloupých otázek. Přece konstruktéra, kamaráde. Teď to tam rozjedeme na veliko. Kompletní opravárenský linky, kontinuální práce, automatika. Za 5 let Roztoky nepoznají, co? Věřím. Od kdy můžeš nastoupit? Vašku, já k vám nepůjdu. Proč? Ale beru jen podstatný důvody. Já žádný vážný důvod nemám, ale rád bych jednou v životě namaloval pořádný tkalcovský stav. No, co tím chceš říct? Že naše mašiny nejsou tak důležitý, nebo co? To ne, ale já si myslím, že už vím, o čem ten stav je. To už vylístlo pár tisíciletí. No právě. To je snad nejprvnější stroj na světě. A ten tvůj stav postavíš v Hlubočanech. No, to je zlý. No tak. Už jste tam aspoň něco změnili? Ještě nic.
Takže ty už 3 roky maluješ, ale nemáš vysoustrovaný ani segment. De facto ne. A můžu se tě zeptat, kolik let budeš ještě čekat? No? Tajník poslal telegram. Ospravedlňujem se, že nemůžem osobně gratulovat nevestě k ženichovi a naopak. Všetko najlepšie do společného života vám praje Jáno Krnáč, hotel Ambassador, Caracas, Venezuela teda. Ten je přece šíleně daleko. No, hodnej nezapomněl. Tak co? Kolik let? Co kolik let? Mám na tebe čekat. Dokud to nedodělám. Vašku, co je s tebou? Pojď. Pojď.